Přátelé, já vás zdravím. Zase mi to nedalo a šel jsem k hlavnímu vchodu. A opět ta milá cedulka. Zákaz vstupu, stavba. Už mi to přijde, že to zakazování na plzeňském nádraží trvá kurevsky dlouho. No, tady je hezká ta drezína. Tatrovka. Motorová inspektorská drezína DM 4/44 00 dráj. A tady asi tak jediný, co je tady pěkný, jo. Tadyhle jsem byl v takovém tomhle tom rychlém občerstvení. Specializují se tam na pizzu, ale mají tam i dělají tam i kávy a mají tam i nějaký zákusky. Já jsem si dal docela dobrý zákusek. Po poznání mín dobrý kapučíno, ale říkám jim, že si to dám tady, tak jsem říkal, dejte mi to na talířek, a oni žádný nemají samozřejmě. Takže to je všecko papírový podtácky takový na jedno použití a kapučíno a všechny kávy prostě dělají do kelímku, který se pak vyhazujou. Takže jako to je určitě úžasný pro lidi, kteří někam pospíchají a berou si to do toho vlaku, ale jako já jsem třeba přišel dřív na to nádraží, abych si to užil v klidu a nemusel jsem to nosit někam do vlaku. Pak znáte to z toho třeba, jak je to svatební cesta do Jilí, že jo, jak to vypadá ta konzumace ve vlaku. Jedl kachnu před kachnou, jo, a tak, jo, ale prostě nemám jako zákazník možnost volby, jo. Dostanu to jako ty, co pospíchají do toho vlaku, tak mi to dají taky a přitom jsem si to tamhle snět u stolečku, jo. Jsou tady dva stolečky, což teda je kapacita opravdu fenomenální na to, kolik tady chodí lidí. A prostě oni ani nechtějí, aby tam lidi byli, že jo. Vem si to a vypadni. Costa Café, Pont Mini. Tamhle v rohu prodávají jízdenky, jo. To je taky úplně na prdlajs. Protože dřív byli tady prodejný jízdenek a bylo to takový praktický. Člověk vešel na nádraží a hned si koupil jízdenku, teďka musí přejít okolo všech těch, a to je asi schválně dělaný, okolo těch rychlejch občerstvení. To je jako když jdete ve velkém nákupním centru a potřebujete hypermarket jenom na potraviny, že jo, tak taky vám ho nedají hned na začátek ke vchodu. No, tady, takhle tady vypadá sezení. Tadyhle jsou záchody, já vím, že tady někde v té části záchody bývaly. To si pamatuju. No jinak tady ještě není nic. Takže to je duben 2024. Pořád není hotovo. Tak já se jdu podívat, jestli tady je nějaká, tohle je příjezdová tabule, tamhle jsou odjezdy. Trošku nahoře, trošku malým písmem. Já jedu do Stříbra a je to, ku podivu to není směr Mariánský Lázně, ale je to směr Karlovy Vary. A je to 11 BD, tady to je do desítky. Tohle je až 10. Tamhle je do sedmičky na té druhé straně. Tadyhle spíšou 11, že se musí dolů. Takže jedeme dolů. Tamhle je 1 až 5.
11-12 rovně. Tak jo. Takže přátelé, dostat se na kolej 11 nakonec nebylo tak neuskutečnitelný, jak to ze začátku vypadalo. Jsem si říkal, ty vole, kam až půjdu? Jo, třeba půjdu 11 km někam na kolej číslo 11. Ne, nebylo to tak hrozný. Vidíte, tady jsem před chviličkou natáčel, jo, to je ta nedodělaná hala, kde fungují akorát záchody a jsou tam takový nějaký podivný sedačky. Jo, ale lepší podivný sedačky, než kdyby tam nebyly žádný, že jo? To se asi shodneme. No a tohle je ten můj vlak. Směr Karlovy Vary. Ještě, že máme tu Evropskou unii. Co bychom jinak dělali? No a přátelé, já to tady asi ukončím. Tak se mějte krásně a čau.